Vánoce a já si budu zahrát a potom budu muset jít asi nakoupit jako že pití, nějaký limonády a tak, no a to jsem potom až zahral. Okay, sorry guys, dneska jsem se natáčel, protože jsem dneska pomáhal se vším prostě s pečením a tak no. Dneska bylo v podstatě na plánu nakoupit nějaký vody, nebo jakože nějaký pití, jako nějaký džus, nějaký limonády, to jsem vám myslím, že ráno říkal, takže jsem to šel nakoupit a potkal jsem tam Viktorku, ale nedá se z ní fotku, protože jsem, kdyby šel do toho obchodu, tak bych si z ní tu fotku i dal. Že já jsem šel z toho obchodu, už jsem šel domů a měl jsem prostě plný ruce těch, nebo prostě měl jsem v ruce ty tašky, že mi prostě a já bych si připadal jako naprostý kreten, kdyby se tam položil a ty tašky, ty prostě by se to úplně rozvalilo. Kdyby jsem se připadal jako úplně debil, jako to si připadá mi tak, ale hej, koma. Takže jsem se na to vykašlal, ale jako tak. Včera jsem dostal, že jo, prostě jsme se tam mohli vybrat ceny za to, že jsme byli první. Já jsem si vzal tohle, prostě potítko Unihoc, protože mi to přišlo asi úplně nejlepší, nebo nevěděl jsem tam nic, potom tam byly nějaký míčky, náramky, nějaký kalendář a diář. A to je myslím všechno, a ještě teda ty potítka. Tak jsem si vzal to potítko, protože to mi přišlo takový nejlepší a tak, no. Takže, ještě tak. A zítra ještě tady jde, takže zítra bych chtěl aspoň 10 minut, doufám, chtěl bych točit furt a doufám, že nebudu jenom hrát a jakoby já jsem dneska moc nehrál, protože já jsem vstal skoro ve 12, dělal jsem si oběd, dělal jsem si pizzu koberu praženou, protože babička dělala jakoby už bramborový salát na zítra a potom jsem si jakoby šel na chvilku zahrát s klukama asi tak na, nevím, na 10 minut prostě jsme se zajeli z jednoho města do druhého města prostě v Eurotracích a potom jsem šel pro ty vody, tam jsem byl asi půl hodinky, protože jsem to vybral docela rychle, takže ty fronty tam byly prostě hrozný a potom, co jsem přišel domů, tak jsem chvilku koukal na televizi, potom jsem loupal jabka. Ještě babička se dodělává nějak pokoj, dávali jsme tam koberce, že jsem se jí pomohl. A tak, takže to je můj den. A tak, no jako já jsem vám to nenatáčel, protože nebylo fakt jako co moc natáčet jako loupání jablek. No mohl jsem to natočit, byl bys toho timelapse, ale takže nenapadlo mě to. A zítra bych chtěl aspoň, aby to minimálně 5 minut bych 100% to snad bude mít, jako chtěl bych, aby to mělo minimálně 5 minut, jako, nebo takhle, bude to mít 5 minut aspoň a chtěl bych, prostě fakt chtěl bych aspoň, aby to mělo 10 minut, já to budu natahovat jako tenhle ten vlog povídání, ale prostě aspoň těch 5 minut to mít bude. A tak a zítra čekejte unboxing, že se zítra neděle, takže vyjde v pondělí unboxing na všechny věci, co jsem dostal k Vánocům. A tak, takže já tohle teď budu se stříhat, na to vydám dřív, než bude 12, protože to čtvrt na 12, a tak bych to ještě stihnul vydat třeba 20. Takže tak, a jestli vám tohleto video líbilo, určitě můžete dát like, můžete napsat něco do komentářů, že tohleto video sdílet. Já jsem Asterix, a budu se na čas. Čus.